Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za Tomb Kings. V současnosti má nejméně oblíbená série, protože se mi vůbec nedaří. Ne, je to takový, je to. Ale nevím, dostali jsme se do takové pozice tady, kdy se tady přetahujeme se Skavenama o bytomí sídlo a ty mechaniky tady se tak nějak podivně, oni mě přepadávají neustále, prostě 100% přepad, že jo. Ne, hele, uvidíme, jak to bude dál, odklikneme kolo, protože příští kolo nám musí přijet pomoct král Kavatamun. A uvidíme. Hele, jestli teďka přijede Skaven normálně, zautočí na mě, tak to je rage quit takovej. Počkej. Dotaz do pléna. Protože já jsem se s touhle situací nikdy nesetkal. Když sídlo, který já obléhám, a má pouze posádku, může ono na mě zaútočit to sídlo? Já myslel, že ne. Mně se to nikdy nestalo totiž, já jsem... Buď ve Warhammeru 1, že jo, ty sídla nikdy nešly do protiútoku, takže tam se to nedělo vůbec. A tady, ve Warhammeru 2 zatím se mi nic takového nepřihodilo, případně vždycky, když šly do protiútoku, tak tam byl hrdina. To jako ty sídla můžou na mě zaútočit i v případě... Takže jak to uděláme? Bojovat či nebojovat? Když to budeme bojovat a náhodou to vyhrajeme, tak stále je problém, že to sídlo má hradby. V tom sídle bude jakáž takáž posádka. Jako ať už nějakým způsobem zraněná nebo něco, ale bude asi, že jo, pokud ji nedobijeme úplně, což se nestane. Ten poměr není úplně tady náš prospěch. A tady bych tomu zrovna věřil. A Kavatamun tak pak bude muset útočit, což úplně nepůjde. My musíme ustoupit teďka. No a tady je další armáda. Hele, ale na tu zautočíme. Já měl za to, já nevím, já prostě měl za to, že pokud sídlo, no nezautočíme samozřejmě, protože nejsme v dosahu, že? Já měl za to, počkej, zajistíme, jsme v dosahu. Že pokud v sídle není hrdina, tak to sídlo nemůže jít do protiútoku. To jsem měl teda nějakým způsobem zafixovaný. Evidentně to je špatně asi. No, you failed. Sniven. The Asp. Summon them. Kam on jde? Kudy má on? On čumí tam. Petra calls. Kolik potřebujeme na 25? Make way. Bow. Move, Volibaras. The trap sprung. Ambush, foolish. Zkusíme to takhle. Hoši, nechcete se přesunout někam jinam a začít agentit tady proti němu. No, Gracie, never wrong. Uvidíme. Tady verbujeme peníze 1460, dobře. My nemůžeme teďka ještě vlastně, my máme dynastii, že jo, hrdinu můžeme, no to je hezký, můžeme prince hrobek, kněží lichů i
Tak to bychom teoreticky mohli, ale tady mi ho zabije. A já můžu rovnou hodit do armády, to je fakt vlastně důvěryhodný, veřejný pořádek zdejší provincie, to se mi hodí. Bonus šelním útoku, vychytralý. To by se mi zrovna hodilo, to důvěryhodný teda. Ale dáme tohodle. Tak to, že tam nejde, tam vždycky co se dneska děje? Dobře, mě ho zabijou. Strašně napitel, že s těma nemůžu sbírat poklady. Strašně napitel. Ale ono je ve výsledku tak nějak asi jako úplně jedno, jestli mi ho zabijou nebo nezabijou. Hele, on se přiblížil. Zajímavé. Protože... mě nic nestojí vlastně, no. Akorát ztratíme nějakýho hrdinu s nějakýma vlastnostma. Odhalili naše přepadení. On se stáhne. Samozřejmě, jaké to překvapení. Ne, najednou ona je v dosahu. To je, já to prostě nechápu tady občas ten pohyb. Ano, diplomatické faux pas. Nevadí, zabijeme Parchanta. Potřebujeme tohle. Tak. Kalido. Nemá ona nějakou, tady je plus 15 pravděpodobnost úspěchu při přepadení. Není tady nějaká schopnost či vlastnost, jakože minus 50% úspěch Skavenů při přepadení. To by se mi docela hodilo, jako. Vazatajové. Zranění způsobené střelbou. To je dilema. Vy máme te prostě to ovlivní. Mleč, prosím tě. To ovlivní největší počet jednotek. Prostě tohle vylepšení. Já za to nemůžu. Musíme to dát takhle. A samozřejmě se musíme pohnout zase co nejdál. Tak. Ty už se můžeš konečně dosadit. Můžeš se dosadit, výborně. Tak. A s tebou teda to dáme asi takto. Protože nemáme kostlivý jezdce. Tady máme střelce, král Kavatamun. Tady máme vozy, ok, no, tak to naverbuju pro tebe, hele. V tom případě. V tom případě takhle. Něco můžeme dokonce stavět tady. Xlanex, tady můžeme postavit obranou budovu, to mi pak přijde, že nám to bude úplně asi k ničemu. Nechci já šetřit spíš sem. Chci šetřit tady, že jo? Chci postavit tohle už. Dobře. Šetříme. Obřad. Jo, za 3000. Šetříme. Teď tam přijde další obrovská skejvení armáda, já to tady můžu jít zabalit, že jo, jít se klouzat asi, nebo já nevím. A to tady je další, no, oni to verbujou odsaď, no, zprava z toho čupajetlu, nebo jak se to jmenuje. A to přitom,
to přitom, jak se tomu nedává, tomu říkali, že to je to, že tohle je normální začátek, že to není těžký začátek. Růst všechny provincie, rychlost doplňování jednotek, wow. Hele, stejně na to nemá moc prachů, takže radši snížíme růst. My můžeme konečně tohle, takže to uděláme. Jsme na mizině víceméně. Ne. Tak. Mormel. Kdo bude útočit? Kavatamuna nebo... Kalída. Kalída bude útočit, že jo. Kalída, to je jasný. Kalída musí útočit. Dojede tam. No, nedojede, protože... Ona tam dojede. No, ona tam nedojede ani, jak máš, 50%, co? Nic, prostě se přesuneme, hele. Tak, to je hrozný tohle. Opravdu. Na palici tohle. Skaven zmizel. Skaven je buď to v podzemní chodbě, anebo je... Nebo je... Ti to háje, já to chci dobít! Jestli to je poslední věc, kterou v tomhle... v téhle šílené sérii udělám, tak je to, že dobiju ten Oixl. Výborně! Ty jeho agenti útočejí na toho jejich agenta. To je super, to se mi líbí. Krávo nám útočí na posádku. Co to je? Dej zavraždit nebo zanejdu na kuše potom. No, to je hezký. To já bych jako dal zabít, zavraždit všechno, ale... Mí agenti... stojí za prd. A já potřebuju asi spíš... je spíš podpořit v boji. No, ona na něj zautočí a on zase uteče. A když bych teďka udělal jakože on zautočí zatím na tohle, tak oni na mě zase zautočí. No, to je prostě... ta džungle tady navíc ještě dělá takový psí kusy s tím pohybovým dosahem. Pojď. Pojď do ní. Já nemůžu začít obléhat. Protože já začnu... Můžu začít obléhat, tady. Jo, protože kdybych začal tady. Tady na tom, bych šel takhle. On na mě zautočí. Vzhledem k tomu, že má 100% přepad evidentně, tak mě... zase přepadne. A moje jediná armáda bude stát zase proti tomuhle a celý posádce. Takže já, jestli chci nějakým způsobem ho sejmout, tak musím útočit asi z téhle strany. Teďka. Cupity, cupity. Cupity, cupity. A teď tam nedosáhne ta mrcha. Ale on tam nedosáhne taky do toho sídla, to je fajn. Tohle je hrozný. Proč? Proč já? 20 kol do novýho hrdiny. Jo, hrdiny, štachtice. Pak budeme moct začít zase lovit poklady. Skalpite, nový agent tamhle. Útok na posádku, na jednotky. Hele! Mormel. Napadení v podzemní chodbě. On se snažil dostat... A to mi ho vyndej zase, jo. Tady bylo město. Já byl tady. A on šel tudyma. A stejně já ho přepad. V podstatě. Nebo na mě nemohl zautočit. Na to neměl dosah. Nechápu. Já to tady nechápu. Fakt ty pohyby. Jak ta mapa si bere... Jak to počítá. Já jsem tady. On šel odsud.
Můj dosah je takovejhle, on byl mimo můj dosah a stejně a nemohl ke mně přijít, protože on, jeho pohybový dosah byl sem. Šel tudy a ne, nevím, je to jedno, tady tenhle, celá tahle série je prazvláštní, podivná a plná záhad. Cupity. Tak, pojď. Ty. Kolik máš? Ty máš lučišníky, ty máš tyhle, ty máš nějakou jízdu, máš vůz jeden, máš prchol... Hele, dáme tohle zase taky. Tak, je tam součástí, já si myslím, že jo. Dobře, máme pravdu. Je vtipný teda, že minulý díl, myslím, že to bylo, že jsme... Já jsem zautočil prvé s Kalídou a až pak jsem tam chtěl přesunout Kavatamuna. Vlastně nebyl, ten poměr sil byl takhle asi nějak, že jo. Tak nic, tak moje chyba. Pokračovat v obléhání. Teď jsem se naštěstí nespletl s tlačítkem. Ty bys mohl zatím verbovat další jednotky. Tak, ať máš plnou armádu. Ty by ses mohl hodit. Abys aspoň doplnil nějaký ty ztráty. My šetříme na... Ne na tohle, my šetříme na nějaký budovy nový v hlavním městě. Ten se tady rozhodl budovat armádu. Tohle... Je oprus! Tohle je strašný oprus. Pojďme už to dokončit. Jako fakt? Jako fakt? To si ta hra ze mě už dělá srandu. Velkou srandu. Hodně velkou srandu si ta hra ze mě dělá už. Krelk, to je obránce nebo co to je zač? Jak může posádka v podstatě jako neaktivní figura v té hře, která je v tom sídle, jak mě může přepadnout do prdě? Co to je tohle? Hele, jestli tam je někde skrytá armáda nějaká, nebo jestli prostě tohle, já už na to kašlu. Mě to nebaví tohle. Mě to nebaví. Tohle to je prostě zabitá série. Uvidíme, dobojujeme a končím šluz. To 52. přepadení, tentokrát zřejmě od posádky sídla. Zřejmě od posádky sídla jsme přepadení tentokrát. Vynikající záležitost, hele, vynikající záležitost, úplně jsem na to natěšený.
A strašně mě to baví tohle, jak můžete jistě si všimnout. Takže... To baví tak, že tuhle sérii asi skončím předčasně. Protože je to absolutní a neskutečný nesmysl. Vy se nemůžete ani skrýt. Mají oni katapult? Oni mají katapult, že jo, nějaký. Tady mají katapult. Jasný. Tak pojďte sem, lehoši. A vás si musíme dát někam na otevřenou. Tak. Jo, teď ještě přijde 20 hlubinných hrozeb v rozestupech 10 sekund. Kolik by to zabilo? Ale čtvrtinu regimentu. Jeden zásah, čtvrtina regimentu, a pětina, dobře, ale i tak. Vy už stůjte pro boha, protože vy než někam dojdete. Ne, víte co, rovnou palte, protože to je marný tohle. Tak, kde máme Seketa, pojď sem, Kalída, pojď sem. Tak. Vy pojďte sem. Jasně, jasně to ví, že mi tady hnedka naser hlubinou hrozbu, vy se rozeběhnete proti ním, ty toho nech, ty máš co, zranění způsobené zranění, průrazné zranění, dej to na něj. Jo, to je na něj všechno. Pojď sem. Pojď sem. Kde máme ty parchanty lítající? Tady. Pojďte na ně. Tak. Dobře, dobře, dobře. Zap tohodle. Au, Kalído, zap tohodle šmejda. Hele, vy se vrajte zpátky do boje. Vy palte na ně. Vy už vraždíte, už budete vraždit, skvěle. Vy na něj kašlete. Oni ztrácejí rychle morálku, to je dobrý. Zranění způsobené. Kalída. Zab ho. Tak. Problém je, že tady strašně rychle ztrácíme regimenty. To nechápu, jak můžeme takhle rychle ztrácet, ale budiš. Pojďte, pojďte, sakra, pojďte. Ne, nikam neběhejte, nikam neběhejte. Zap tohodle. Na ně. Palte na ně, střelci. Střelci. A máme po střelcích. Tady už jsou kaput? Co tam děláte?
Zabili jste je všechny? Skoro, dobrý. Tak, pojďte rychle na někoho, pojďte sem, hlavně aspoň. Ti už se srocujou, to není dobrý. Pojďte, musíme je sejmout. Jo, pojď. Užij si to. Zautočte na ně. Vy tady stojíte jak úplně. Vy vějte proti ním, sakra. Že by. Že by vítězství. Výborně. Zpět. Pojď sem, vrať se. Tak, všichni na něj. Vy, zajed do nich. Je Kalída. Zajďte do nich. Kalído, pojď. Zap tohle šmejda. Jo, tady se to docela nebezpečně začíná hroutit. Vy, pál na něj. Vy, na něj. Vy se zhromážděte. Tak. Kde mám ty lítající parchanty? Kde jste? Jo, vy si tady hrajete. Sláva bohu! Sláva bohu, pobíte je všechny, co můžete. Pobíte je. Tak. Dobře. Trošku to zrychlíme, ať je pobijeme všechny. Tenhle regiment zabijeme. Bouřnou havěť. Výborně. Tohle bychom taky mohli zabít a další bouřná havěť, jo, jasně. Tohle už nedoženeme, to už máme smolíka, takže to můžeme zůstat bejt. Co tady? Tady už se to dokončilo, tady se ještě bojuje. Jo, to taky zabijeme, paráda. 800, 700, 500. Zabijeme to, stihneme to. 300, 200, 46. No, možná ne. Možná 150, 30. Jo, dobrý. Dobrý. 89. Zemři! Kryso! Je nesmrtelná krysa, hele. Hurá. Končíme bitvu. Pyrrhovo vítězství, prej. No, tak přišli jsme o nějaký regimenty. Čím strašně přicházíme o regimenty, jsou ty jejich výbuchy sebevražedný. Těma jako neskutečně přicházíme o regimenty. Oni prostě vyšlou ten slabý regiment, nějaký obyčejný klanový krysy nebo co, nebo hlubinou hrozbu. Pak na to dají výbuch, že jo, a mě to sejme v podstatě celý regiment, jako, nebo dvě třetiny toho regimentu. A jim je to jedno, těm krysám. Jako oni o něj přijdou taky, ale oni by o něj třeba přišli tak jako tak, že jo. Takže v podstatě takhle jako vyrovnávají tu sílu, nebo tu slabost svoji. Tím, že to odbouchnou a já mám taky po regimentu. No, ta jejich těžká pěchota nám dává zabrat.
zvláště morový míši a tyhle lidožerou, ty jsme neutralizovali nějakým způsobem. A tohle to je... Ani jsem si nevšiml, že měl nějaký mihotavý běžce, jako fakt, že ne. Práčata z řad mihotavých běžců. Jako ne. Naši teda dělali slušnou práci. To se musí nechat srát, ty jsme měli větší, no. Takže to je obránce, jo? Tohle to byl obránce, mimochodem. Tohle to byl obránce, který může na mě zaútočit a ještě může mít přepad. Dává to smysl? Mně to myslím, že smysl jako nedává. Fakt, že ne. To si myslím, že by jako asi úplně být možný nemělo. Mně to teda úplně jako si říkám, že smysl nedává a nemyslím si, že by to mělo být... to je prostě na palici. Tak, hele, 7%. Teď, když... Jo, a další jeho armáda, no tak tu snad vychytáme pomocí tohohle novýho našeho. Ale teď, když konečně jako máme nějakou... tu... No teď bych navíc potřeboval, že jo, přehodit to. Přehodit to obléhání. Co? A teď jako sídlo dobyto? Já bych to potřeboval vyplnit, ty krásu. Abych to je tak lákavý to tlačítko vyplnit na těch 12 000, ale... já si dokážu představit, že... fakt by to bylo ještě horší. No, tak kolo bychom počkali, že jo? Ne, nebudu dělat blbosti, nebudu dělat kraviny. Hele, ale máme postavených spousta věcí tam. To je dobrý. To je hezký. To je šikovný. To se mi líbí. Co je tohle? Produkce. Exotická zvířata. Jako jo, hele. Jako jo, ale jako tady postavíme teda každopádně tohle. Takže bez toho fakt ani ránu. Tak. A no tak pročistili jsme. Ha! Kalidě se pročistila trošku armáda, to znamená, že můžeme nasadit nové jednotky. Strážce hrobek, tohle a nějaký ty ušapty, katapult. Jasný, to je krásný, hele. Že by se začalo blízkat na lepší časy, zautočíme i na něho v příštím díle, ale. Protože dneska toho mám fakt dost. A tohle stačilo. Takže já vám pro tentokrát moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a za show Let's Play za Tomb Kings. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.